zvoní, škola končí, po schodech se běží, novák leze po jabloni a je náhle svěží. Bláznivej den a já smíchem umírám, kdo si mě kárá a páni, já nenabírám, neboť pátá právě teď odbyla, pátá právě teď odbyla, pátá právě teď odbyla nám. Hodina bývá někdy nekonečnou a pak už odbíjí pátá, a proto zpívá píseň jedinečnou, právě že pomíjí pátá. Zvonek zvoní, škola končí, po schodech se běží, novák leze po jabloni a je náhle svěží. Bláznivej den. Po schodech se běží, novák leze po jabloni a je náhle svěží. Bláznivej den a já smíchem umírám, kdo si mě kárá a páni, já nenabírám, neboť pátá právě teď odbyla, pátá právě teď odbyla, pátá právě teď odbyla. Roky jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí pod koly, kličkují mezi výmoly. Přítím se jako drak, však vždycky jen tak, jak předpisy mi dovolí. Tak já pádím, cestou necestou, 5 v Dejvicích, v Brně před 6. Však jak říkám, není náhodou, že se nesetkám s nehodou. Mně se líbí Bob a hlava moudrá, zlob se zlo. Ta láska to je síla, mám jak jed žila. Tída, typ je Bob, úspěch má kam vkročí. A když mi sejde z očí, v mysli mám jej dál. Ten mladý pán v Texaskách sám jen sám, jak zdá se má přízeň mou. A co ho znám, ani vám nevnímám, že hezčí než on tu chlapci jsou. Mně se líbí Bob a hlava moudrá, zlob se zlob. A vzkážu každé jiné, co láskou po něm hyne. Oh, yeah! Texaskách sám jen
přízeň a co ho znám, ani vám nevnímám, že hezčí než on tu chlapci jsou. Mně se líbí Bob a hlava moudrá, zlob se zlob a vzkážu každé jiné, co láskou po něm hyne. Tak zdej to můj je Bob, můj je Bob. Tady někdo ztratil pásek ze 60. let. Tak, přátelé, zdá se, že už by to mohlo končit, ale ještě ne, protože teď přichází takový slavnostní okamžik, na který se já osobně velice těším. Pozval bych teď na jeviště 5. třídu, kteří přichází zleva, potlesk pro páťáky. Tak, to, co se tady teď bude dít, já už nechávám na úplně někom jiném. Dámy a pánové, přichází paní ředitelka Masarykovy základní školy v Žihli, paní Hana Bagorová. Dobrý večer. Asi tolik potlesků jsem si nezasloužila já, ale spíš ti, kteří to tady dneska všechno udělali. Když tady teďka stojím, buší mi asi všechno, co mi může bušit, takže chudáci děti, který byli stresovaní od rána, paní učitelky, který to s nima připravovali a byli z toho, abych řekla, zhruba tak půl roku, kdy byli upozorněni na to, že se zase blíží akademie ve stresu. Takže já jsem vás ještě nepřivítala. Chci vás přivítat a poděkovat vám za velkou účast, protože jste slyšeli, že na prvním stupni máme 90 dětí, takže když od každého dítěte tady je minimálně jeden zástupce, tak je nás tady docela hodně dost. A chtěla bych říct, že to, co jste tady dneska viděli, to je skutečně výtvor učitelů, kteří vedli vaše děti, ať už to dítě je šikovný nebo méně šikovný, ať je vysoký, malý, tak všichni děti se tady mohli zúčastnit, uplatnili se a každý měl to svý místo. A to si myslím, že je to hlavní, co prostě ty děti v téhle škole mají. Každý tady má své místo a doufám, že sem každý chodí hrát. A ti, kteří tady byli ráno, když jsme si měli připravit, co budeme říkat, tak vědí, že jsem říkala, já vůbec nevím, co budu říkat, takže to jsem taky nevěděla, doteďka, že to takhle budu říkat. Ale protože máme něco secvičeno, tak já to musím teďka splnit. Takže, o co tady jde? Jde o to, že aby si páťáci nemysleli, že vystoupení a různé aktivity končí tím, že se přehoupnou do vyššího stupně naší školy, tak i tam je pro ně připraveno něco zajímavého. Máme tam celoškolní soutěž SUD. Není to SUD jako na pivo, jo? Je to SUD, stále utřená tabule, aby měli pořádek ve třídách. A každá třída získává v 6. třídě znak a ten znak se nesou do 9. třídy. No a protože tady máme deváťáky a deváťáci mají svůj znak, tak ten znak si neponesou domů, ale předají ho dneska těm šestákům. Tudíž, Jirko, už můžeš, přichází ten okamžik. Kdy žáci 9. třídy předají žákům a zástupcům a chudák Janina to odnesla a říká mi,
Orel. Je to orel. A páťáci neví, že je čeká od příštího roku za 3 dní paní učitelka Orlová. Takže jako takové trošičku symbolické, ani nevím, jestli tady paní učitelka je, doufám, že se na mě nebude zlobit. Tak Matěji, prosím tě, budeš předávat. A teď už můžeš mluvit. My bychom rádi přijali znak, náš třídní znak. Budeme rádi, jestli s toho užijete. Přejeme vám hodně úspěchů na vyšším stupni. A snad budete lepší než my. Já to Janině trošičku chvíličku podržím a Janina řekne to, co si připravila. My vám děkujeme za znak a chceme vám poděkovat za váš třídní znak a doufáme, že budeme tedy lepší než vy. Protože vždycky všechno je jedinečné, tak nikdo nemůže být lepší než vy v určitých věcech. A vy můžete být určitě lepší zase v jiných věcech. Takže nevím, Jirko, jestli už já můžu teda odejít, končit, nebo jak to je. Já mám odejít středem, takže doufám, že tady neupadnu, když byste padali nahoru, tak já neupadnu dolů. A předám to, kam to mám předat. Tak. A tohle bych ráda předala tobě, Jiří, nebo komu to mám dát? Jo, a nebo Vojtovi, je to jedno. A já Vojtu nevidím. To je jedno, tak já si to převezmu. Jo, Jiří, pojď si to vzít, prosím tě, já jdu teda dolů středem, jo? Dámy a pánové, paní ředitelka Hana Bavorová. Mám tam přijat, nemám tam přijat, děkujeme. No a přátelé, úplně poslední, co nás teď čeká, Vojto, kde jsi? Aby se taky rozloučila devítka. Tak devítka se rozloučí písní svého zástupce. Hraje ti to? Jo? Tak asi můžeš začít, já se přidám. Co to bude, Vojto? Ještě jednou teda dobré odpoledne. Přidej, Vojto, ať je slyšet ven. Teď vám teda zahrajeme píseň Cesta s Tomášem Kusem v našem trošičku předělaném podání. Omlouváme se ještě trochu zvednout. Určitě, zvedni si to není problém. Kde je pan Lukáš Procházka? Tou cestou tím směr, prý bych se dávno měl dát. Když sněží, to stěží, ale sněhy pak tají. Nic sněhy ti zanech ti slíbí, jak tajný cíl se brát. Na ně víc dávat, než brát. A i když se vleče, a je schudná jen vleče, nutí přestat se zbytečně dát. Jestli se blíží k cíli, kolik zbývá chvíli, kam zlo svodidla, co pod mě nemůžou. Zasouvám zpátky a plývám řádky, co jsou
plýtvám řádky, což tvou, že už mi doma neotevřou. Krásný zbytek odpoledne. Děkujeme. To byla Školní akademie roku 2015. Díky, ahoj.